Na 1. máje byla odemčena řeka Morava. Představitelé města si připomněli výročí konce druhé světové války. A archeologové našli na stavbě obchvatu Otrokovic unikátní sošku. Dobrý den, sledujete aktuální zpravodajství televize Otrokovice. 1. květen je v Otrokovicích už řadu let ve znamení prvomájové poutě a také odmykání řeky Moravy. Stejně tomu bylo i letos a jak v přístavišti, tak i v parku před Společenským domem si nádherné počasí užili tisíce návštěvníků. Starostovi města předala klíč od řeky Moravy vodnická družina a tak v zahájení plavební sezony už nic nebránilo. Tak řeku Moravo, odemykám tě. Hotovo. Po odemčení Moravy byla slavnostně zahájena i samotná pouť před Společenským domem. Samozřejmě je to tradiční akce, která probíhá vždycky 1. května, kdy slavíme samozřejmě také, je to svátek práce, dlouhodobě ho slavíme, nicméně to vnímáme i jako pozdravení jara. Takže první takovou akcí, která už proběhla, je otevření vody. Bylo tam docela hodně lidí, viděl jsem tam ty, kteří tam chodí pravidelně a nejenom z Otrokovic, ale i z jiných obcí. Tak se nám podařilo tady otevřít tu vodu a myslím si, že to byl jakoby první takový akt oslavy dnešního dne. No a my teď zhruba za 4 hodiny otevřeme tu část, která probíhá právě před hotelem. Vidím tady spoustu stánků, vidím tady přicházející lidi, takže se v podstatě ta akce zakotvila a těším se i na program, který bude probíhat až do večera. Takže my to teď s panem místostarostou zahájíme a těšíme se na celý krásný den. Pozdravujem velitele vzdušných sil a taky George na majáku Forest Hill a vůbec všechny, co jsou stále na nohou. Máme 1. máj, lásky čas. Určitě všichni chlapi už ty své drahé polovičky, ženy, manželky, milenky políbili. Mimo to samozřejmě je oslava 1. máje jako svátku práce. Je to dlouhodobý vlastně oslava opravdu pracujících. Byť už v dnešní době se tak neslaví, nevnímá se to tolik. Podařilo se nám taky s panem starostou odemknout vodu, takže známe všechny vodáky, návštěvníky i cyklisty kolem Baťova kanálu, na Moravu, na lodi, na kole kolem Moravy, aby jsme si prostě tento rok, toto léto, které bude přicházet, přijde, letní dny už máme, aby jsme si to krásně užili. Na programu májové poutě bylo i představení nového loga Otrokovické besedy. Tak pravdou je, že je dobré, když zavane čerstvý vítr a příchodem nového pana ředitele, pana Pastuška, přichází i nové logo, které je velice vydařené a myslím si, že si ho občané našeho města osvojí. 3. května 1945 byly osvobozeny Otrokovice a o pár dní později pak skončila nejhorší válka v dějinách lidstva. Toto významné výročí si každý rok u pomníku v centru města připomínají jak vrcholní političtí představitelé, tak i široká veřejnost. My Evropané prožíváme v současnosti již velmi dlouhá desetiletí míru. Tak dlouhá, že už je pro nás téměř nepředstavitelné, že bychom se znovu ocitli ve válce. Chtěli bychom věřit a skutečně věříme, že válka se nás netýká. Vždyť žijeme v osvícené, bohaté a chráněné Evropě či Severní Americe. Sice na nás každý den z obrazovek televizního zpravodajství vyhlížejí záběry z válek a ozbrojených konfliktů, které se vedou po celém světě, ale ty se nás přece netýkají. Vždyť Sýrie, Blízký východ a všechna ta další místa jsou přece tak daleko. Bohužel se zdá, že této klamné představě v poslední době stále častěji propadají i vedoucí lídři současného světa. Jak se zdá, stále častěji z bezpečí svých pracoven z jakýchkoliv bohulibých důvodů a příčin vyhrožují raketami, bombami a vojenskými údery. A nejen to, mnozí z nich nejen hrozí, ale stále častěji své hrozby již i naplňují. Bez ohledu na světovou bezpečnost, nad světem se už zase jako přízrak znáší duch studené války.
Proto alespoň dnes, když vzpomínáme na konec války druhé světové, nejděsivější apokalypsi, jakou svět kdy doposud prožil, zkusme odložit ony růžové brýle. Zkusme si připustit myšlenku, že mír není ani zdaleka tak samozřejmý, jak se nám již dlouhou dobu jeví. Nemyslíme si, že se nás zlo netýká jen proto, že je vzdáleno tisíce kilometrů. Zlo nelze překonat tím, když si ho nebudeme všímat, nebo mu budeme ustupovat, ale pouze tím, že se mu se vší rozhodností postavíme. Neudělejme stejnou chybu, jako českoslovenští politici koncem 30. let minulého století, přesvědčení o tom, že díky spojenství s mocnostmi se naše země nemá čeho bát. Nepropadejme znovu okouzlení silnými vůdci, kteří za nás vše vyřeší. To všechno jsou chyby, které vedly ke vzniku druhé světové války a potažmo k těm desítkám milionů obětí, které tato válka stála. Dlužíme to všem. Všem, kteří za naši svobodu na bojištích, koncentračních táborech či v nacistických vnučírnách a na popravištích položili své životy. Dlužíme to nejen jim, ale především sami sobě. Vedle autobusového nádraží na Bahňáku pomalu mizí betonový bunkr, který má přenechat místo nově plánovanému supermarketu. V jaké fázi je celá akce, jsme se proto zeptali přímo jejího investora. Roste nám tady nový supermarket pro občany Baťova, bude to supermarket Bila. Předpokládáme otevření v prosinci tohoto roku před Vánoci. Na místě již nějakou dobu probíhají stavební práce, zatím se tedy odklízejí zbytky původní betonové stavby. Místo bývalého bunkru by měl být nový moderní obchod. Aktuálně proběhla demolice bývalého bunkru CO a zemní práce. Předpokládáme, že začátkem května začnou stavební práce na samotné hale. A nyní se opět podíváme na dopravní hřiště. Tentokrát se tam sešli mladí cyklisté, aby ve znalostní a dovednostní soutěži reprezentovali své školy. Ti nejlepší z nich pak postupují do hlavního finále. Okresní kolo dopravní soutěže, což je vlastně taková jediná celoplošná republiková forma dopravní výchovy dětí starších 10 let, protože ti mladší nám chodí na ten průkaz cyklisty, ale jak mají 10 plus, tak už vlastně pro ně jiný výukový program na to, aby se zdokonalili v chování na silnici jako cyklisté, tak vlastně neexistuje. Takže je to taková postupová soutěž, která od základních přes nějaké okrsky nebo oblasti správně řečeno, okresy, kraje, postupuje až do mistrovství republiky a v mladší kategorii mohou i reprezentovat republiku v nějakém evropském finále, které bude až v září po prázdninách. No a když jsme u složení družstev, takže přestože to je už téměř, já si myslím aspoň 40. ročník, že to je, tak už od prapočátku to máme genderově vyvážené, že v družstvu máme vždycky dvě děvčata, dva chlapce, musí splňovat nějaké věkové limity, že mladší kategorie je striktně do 12 let a všechno ostatní od těch 12 až do 16 pro deváťáky jsou to děti ze druhé kategorie. No a soutěže jsou složeny z disciplín venkovních, ty jsou jízdy podle pravidel, které nám pomáhala tady řídit městská policie z Otrokovic. No a potom je to jízda zručnosti, kde vlastně soudcují lidé nebo pedagogové z Domu dětí a mládeže Sluníčko, které nás vlastně i pustilo sem a je takovým hlavním partnerem tady té soutěže. No a pak vevnitř byly testy a ještě v tuto chvíli probíhají zásady poskytování první pomoci. Kdo dneska vyhraje, tak postupuje na krajské kolo s tím, že vlastně to, kde ty kola se konají, se postupně mění, takže letos bude na Den dětí 1. května ve Vsetíně, no a vítězové vsetínského finále krajského jedou na mistrovství republiky do Brna, které bude v areálu městské policie Brno a na výstavišti brněnském. Pohár Českého rozhlasu v atletice dětí a mládeže se uskutečnil na stadionu na Štěrkovišti. Stovky mladých závodníků se tam utkali v tradičních atletických disciplínách. Počasí vyšlo a tak na sportovní ploše padaly i zajímavé výsledky. Pozor!
Jedná se o atletické závody Pohár Českého rozhlasu, je to jubilejní 50. ročník ve čtyřech věkových kategoriích, mladší žáci, mladší žačky, starší žáci, starší žačky. Zároveň je to postupová soutěž, takže postupuje se na krajské finále a potom v měsíci červnu se uskuteční v Praze celostátní finále tady tohoto Poháru rozhlasu. Je to tradiční atletická soutěž v disciplínách 60 metrů, skokanských, vrhačských a běžeckých disciplínách. Jak si stojí mezi konkurenci zástupci Otrokovic? No, tak Máneska má tradičně početné zastoupení ve všech čtyřech věkových kategoriích, trávníky spíše sporadicky, ale taky obsadili tuto soutěž, dokonce i v letošním ročníku se přihlásilo Gymnázium Otrokovice, no a trošičku postrádáme TG Otrokovice. Loučím se s vámi a přeji vám krásný den, na viděnou.